Připravujeme se na hru Stranger Things Count to Mal Beta, kterou máme v popisku videa. A dále počkáme, až se nám hra načte a hnedka, jak se nám potom načte, tak hnedka dostaneme Vark Savrač, anebo pokud to nedostaneme, tak potom se nám tady zobrazí, že jako beta tester, když to testujeme v betě, tak dostaneme tu jednu čepici, ale to se stačí dát tyhle OK a celám. A hnedka potom, kdybychom to neměli předtím, ten Badges, tak ho dostaneme právě teďkon a ten Badges dostaneme a díky tomu dostaneme jednu čepici za to, že tady nám z tu hru beta testujeme. A dále, když se potom tohle vidíme, dáme do tohoto obchodu, tak si tohle budeme moci získat zase další takovýhle z té věci, či náš avatar. Ale nejdříve musíme tohle splnit tento quest, takže nejdříve půjdeme a hnedka si tohle popovídáme s Mikem, který nám tak kdy ukáže nějaký tutoriál. A když si s ním popovídáme, tak tady hnedka vidíme tyhle z ty čtyři takovýhle z ty minihry, které musíme splnit. A za ty minihry dostaneme naše starcoiny. A za ty starcoiny si potom můžeme něco spojit. Samozřejmě tady máme i daily mise, který potom si za ně můžeme získat další počet starcoinů. A za ty starcoiny si potom budeme moct koupit tady v tom obchodě zase nějaký věcičky na náš avatar. Takže nekončí to jenom tím, že jsme dostali tu jednu věc, ale tady potom v obchodě si můžeme koupit zase další tři věcičky na náš avatar a později, až tento event bude takový trošičku větší, tak sem potom později přibydou zase další věcičky. Takže nyní si teda musíme teda splnit, aby jsme si mohli do toho obchodu dostat, tak nejže musíme splnit tyhle ty tutoriální mise, kde máme tadyhle označení modře. Takže si k jedný z ní přijdeme, to úplně jedno v jakém pořadí a musíme si je za všechny zahrát. Takže já jsem tady šel k tyhle Drink Dice a tu máme tady, že se prostě hází kostou, takže stačí nám přijít, kliknout to OK a půjdeme tady ke stolu a dáme tady Ečko a tím toho tady budeme hrát. A je to, na to potřebujeme nějakého druhého hráče a vybereme si tady prostě nějakou kartu. Já jsem si vybral tu, která má nejvíce životu, je to úplně jedno. A dále potom tady potvrdíte a budete se tady prostě házet takhle kostkou a ten, kdo bude mít větší číslo, tak nějak asi vyhraje. Je to nějaký prostě betlování, kde musíte ubrat životy, ale pokud to uberete všechny životy, tak potom vyhráte a dostanete ty starcoiny. A dále, když se ta hra potom skončí, nemusíte ani vyhrát, ani prohrát, tak prostě se tahle zobrazí tohle, že jsme to vyhráli nebo prohráli a dále potom si dostanete ten z ty starcoiny a budete mít tuto jednu první misi hotovou. A nyní se vrhneme na další tutoriální misi. A ta další tutoriální mise je třeba tahle z zmrzla. Stačí se potom vyjít a popovídat si a potom tohle máme napsáno červeně play a k tomu se tohle půjdeme a klikneme si na to Ečko a prostě tohle hru budeme hrát. A je to tadyhle taková hra, kde tohle budete odnášet zmrzlinu, takže stačí nám přijít, kliknout play a dále potom na to budete mít určitý čas, tadyhle potom odpočítání a potom tadyhle musíte vevnitř sbírat takovýhle ty zmrzliny, který se berete Ečkem. A tu zmrzlinu musíte dosudnit tenhle zákazníkovi, který je potom označený takhle světle modré, že na téhle mapě začínáme jenom přijít a cestou můžete sebrat různý starcoiny, který potom budete potřebovat k tomu shopu, anebo potom tak, když jsou ještě takovýhle plechovky, takový pitíčka, které vám potom dávají rychlost, takže díky tomu budete rychlejší. A máte na to určitý čas a musíte prostě tadyhle prostě si to takhle zahrát, aby se vám odemkl ten starcoin shop a abyste si zjistili ale nějaký starcoiny, tak musíte prostě pár těch věcí donést, takže já to tenhle zrychlím, řeknu, jak to tenhle dělám, aby jsme to potom viděli.
A dále potom tady vidíme, až nám potom uplyne čas, takže to je takhle hotový, vidíme tady naše score a že to je úžasný, takže tady klikneme OK, dostaneme tyhle ty starcoiny plus ty, které jsme si sebrali a ty starcoiny se nám potom takhle přečtou a máme další tutoriální misi hotovou a nyní se vrhneme na další tutoriální misi, aby jsme to mohli udělat. A tenhle ta tutoriální mise je už předposlední. A to je tak, že tyhle s tými se jenom přijdeme, zase se takhle promluvíme a potom takhle půjdeme dozadu a klikneme na play. A mám tadyhle takovouhle tu prostě střílecí hru a musíme takhle se střelit tyhle ty dvě takové ty Stranger Things prostě věci, tyhle ty monstra a stačí prostě kliknout a za to dostanete takhle score. A jsou takhle dvě odlišné monstra, jedno je tadyhle, který tadyhle potom stojí a potom je tadyhle jedno, který bude na zemi. A to máme takový tadyhle, můžeme vědět, že takhle prostě je a za to máme víc bodů. Ale samozřejmě je tady i tenhle ten pán, který nám potom odebere body, protože to nesmíme střílet, takže se střílíme tadyhle všechny ostatní, aby jsme potom dostali nějaký ty body a toho pána hlavně nesestřelit, protože za to budou minusové body a budeme potom mít za to mít starcoin. Takže to tadyhle zase vyřeklím a my jsme to tohle viděli. Dále potom tady na konci zase uvidíme, že potom jsme to dokončili tak, že jsme dostali teda těch 45 starcoinů a zároveň potom jsme to dokončili a máme jednu tutoriální misi hotovou a nyní se vrhneme na úplně poslední tutoriální misi, kterou potom máme tadyhle. A k ní si stačí prostě zase jenom přijít a tentokrát už to je hra, která nás potom teleportne do jiné hry a je to něco jako Piggy, akorát, že tohle z toho nebude Piggy, ale prostě je to něco o tomhle z toho Stage Things, takže stačí si sem jenom přijít. Povídáme si tady a potom takhle vyjdeme do toho z toho teleportálu a to nás teleportne teda do té zjištění jiné hry a zahrneme si takovouhle dostu Piggy, takže hnedka jak se to potom načte, tak potom takhle se bude rozhodovat v jakým týmu budeme, jestli budeme chytat nebo jestli budeme survival. To se rozhodne samo, vy o tom nemůžete rozhodovat, i když o takhle byka a mě to rozhodlo, že jsem tady survival a dále potom takhle vidíme, jak se máme takhle dělat, ale stačí si to jenom zahrát a nemusíte vůbec zdrhnout, když zdrhnete, tak budete mít jenom více starcoinů, takže určitě se to samozřejmě hodí, ale potřeba na ten event to teda není. Takže já jsem tady sebral teda nějakou sekeru, s tou sekerou teda můžete sekat nějaký stromy a plně takhle různý questy. Já teda moc tuhle tu hru jakože nevím přesně jak zdrhnout, takže vám to teda bohužel teda neukážu tadyhle, ale prostě takhle vidím, to je tak cca, jak prostě takhle splnit ten tutoriální misi. S tou sekerou samozřejmě musíme je použít tak, že budeme klikat na Ečko, protože jinak by to nefungovalo, takže Ečkem budeme klikat a tím se bude teda používat a prostě tahle, to teda zrychlím takhle, abyste viděli, co všechno tady dělat. Prostě mě tadyhle potom po chvíli potom tahle ta příšera potom zabila, takže jsem to prostě nikdo tadyhle z nás nepřežil, ale jak říkám, stačí to prostě tahle jenom takhle přežít a utíkat přes tou příšerou. A jak vidíte, tak potom mě tadyhle za chvíli dostane, jak vidíte, doslova mě začala mě žrát a potom vás teda odnese a ta vás odnese potom do nějakého z těch křoví a potom vás takhle eliminuje. Takže potom bych tadyhle sledoval chvíli tyhle ty hráče a potom až je ufne nebo potom pokud uzdrhnou, nevím, je to úplně jedno, tak potom vás to teleportne zpátky do hry a dostanete vaše starcoiny. Takže jak vidíte, všechno nás to eliminovalo a ukázalo, že je to prostě defeat. Pokud zdrhnete, tak nevím přesně jak, ale určitě jestli zdrhnete, tak budete mít víc starcoinů. Ale potom nás to toho potne zpátky do toho obchodu a budeme zase tadyhle a hnedka se nám potom ukáže ty starcoiny, že jsme potom dostali, což je teda 45. A dále potom, až to tohle bude mít hotový, a tak jsme si teda splnili úplně všechny tutoriální mise a můžeme se vrhnout hnedka za Mikem, takže potom tohle z toho stolky na prostě budeme tohle za Mikem a s tím si povídáme a tím dostaneme zase dalších 100 starcoinů. Takže si to stačí napřijít a kliknout tohle na collect a máme tady všechny starcoiny a s všechny tutoriální mise tohle máme hotový a máme všechny starcoiny, takže tyhle z ty mise potom si můžete plnit samozřejmě, pokud budete potřebovat více starcoiny a na ty starcoiny jakože
pokud je potom máte, tak prostě potom teda můžete utratit v tomhle tom shopu, takže stačí jenom sem přijít, kliknout Ečko a netka se vám potom zobrazí tenhle obchod. Máte tady StarCoin Badge, kterou tenhle potom máte za 50 StarCoinů, což je docela levný. Na to se stačí jenom kliknout a hnedka potom tenhle si potvrdíte, že to chcete koupit a hnedka se to potom bude načítat a hnedka se vám zobrazí, že to teda máte, dostanete Badge Average a máte tenhle, že máte tenhle ten StarCoin Badge. A dál si potom kliknete OK a můžete si taky koupit zase další dva itemy, což je teda tahle vysílačka za 1600 StarCoinů, a nebo si to můžete samozřejmě ještě koupit za 240 Robuxů a to samý i z toho čepici, což je teda docela drahý, ale můžete si to taky koupit za těch 240 Robuxů. A musíte si to prostě vydělat takhle těma s těma misema a ty mise potom se vám budou samozřejmě můžete dělat nekonečnokrát, abyste dostali ty mise a zároveň potom ještě tam máte i tyhle ty denní questy, kterým si potom můžete ty StarCoiny získat taky, takže potom, pokud byste to nějak chtěli hodně získat zdarma, tak samozřejmě můžete, ty daily questy tam přidávají každý den, takže každý den tam máte nový daily questy plus ty starý se tam asi možná zůstávají. A ty questy prostě je tak, že prostě musíte vícekrát si zahrát, třeba pokud máte dvě running dice napsaný, tak potom si prostě můžete vícekrát zahrát tu kostku a samozřejmě ani pokud nějak ty daily questy nezajímáte, je to prostě jenom takový boost, ale můžete samozřejmě prostě plnit jakoukoliv těma stěnám z těch tutoriálních misí, jak je teda ta kostka nebo potom teda ta střílečka, kterou tady potom máte. A zároveň i tenhle ten potom v tom kyniu takovou tu piggy parodii, nevím jak přesně dávají StarCoiny, ale prostě určitě myslím, že nejvíce teda vyplatí podle mě ta dice, protože ta se dá i nějak glitchnout, takže to je docela zajímavý, takže si potom můžete udělat i tenhle, když tenhle přijdete, tak potom zahrát tu piggy, anebo potom tenhle odnášení zmrzliny, která je podle mě jakože nejvíce, dá se říct, zábavná, tak prostě tenhle odnášet tu zmrzlinu. A potom, až dostanete teda ty StarCoiny, až jich budete mít víc, tak se prostě tadyhle půjdete do toho shopu a tady se potom utratíte. A dále tohle už je všechno z této hry a nyní se můžeme jít podívat na to, jak nás ty věci budou vypadat a jak jsme teda dostali. Takže se z té hry můžeme odpojit a hnedka, když půjdeme tenhle do avataru, tak potom tenhle vidíme ten Star Badge a ještě tu čepici. Samozřejmě pokud jste si koupili ty jiný a strávili jste tam čas, abyste měli ty další čepice, tak tam vidíte i je. Jenže já jsem si nezískal, protože jsem jiný a nechci se mi je dělat a Robux se do toho utrácet nebudu, což samozřejmě prostě ještě i u té hry jsou teda nějaký i glitchy na ty StarCoiny, díky kterým si budete moct získat nějak rychlejc. A ještě bych vám doporučoval si ty StarCoiny získat, i když se vám třeba ty věci, co tam jsou, nelíbí, tak později ještě budou další věci, které tam potom brzy budou přidávat. Takže určitě, pokud vás zajímají nějaké free věci a myslíte si, že to potom skončí, tak ještě potom budou nějaké pokračování s těma věcmama. A dále si potom tady, jak vidíte, tak si ukážeme teda, jak všechny ty věci budou vypadat. Takhle vidíme tenhle Dustin Hat a potom ten Star Badge a potom si ukážeme i ty věci, které potom jsou drahé, jako ta vysílačka a zároveň tu věc na naší hlavu.